abych všem vám poděkovala za moc krásný den, vložit celý den, protože to, co jsme tu viděli, to celé dopoledne, a že já jsem se přežívala, že jsem žila v kvalitě a nemusela jsem se to rozhodovat, když se to můžeme se opravdu užila. Teď je nás tady hodně víc než právě, ale dovolte mi, abych tady přivítala dva hosty za všechny. Takže vítám tady paní radní Moravskoslezského kraje, paní Věru Palkovou. Trošku mě mrzí, že jsem neviděla vaše vystoupení, protože to je vždycky to nejkrásnější, jedna celé akce Zlatý Ámos. A já se velmi těším na to, že možná v letošním roce zopakujeme naše vítězství z loňského roku, kdy Zlatý Ámos putoval do našeho regionu, tady za slovou paní učitelky Karlovské základní školy. A já věřím tomu, že tu štafetu opět převezmeme a budeme stejně úspěšní. V našem kraji máme celou řadu skvělých učitelů a také skvělých dětí, které vědí, že jejich učitelé jsou ti nejlepší na světě a v okolí a dávají jim svůj hlas. Moc děkuju. A teď mi ještě dovolte, abych přivítala dalšího hosta, a to je vlastně ale ne host, ale to je zdejší paní starostka, paní Iveta Zechová. Tak já bych vás chtěla všechny velmi srdečně pozdravit. Jsem velmi ráda, že Zlatý Ámos zavítal do Vratimova a právě v době, kdy náš Dům dětí a mládeže, naše pícha, naše chlouba je po obrovské rekonstrukci a já věřím, že se vám tady moc líbilo, že byste si určitě ve svých městech, obcích přáli ještě krásný domeček a já vám to z celého srdce přeji. Takže ještě jednou vám všem dobrý den. Mě teď čeká takový trošku slavnostní úkol, předat vám, kteří jste, jak už jsem říkal ráno, získali to ocenění na vašich školách, že jste nejoblíbenějšími učiteli na vašich školách. Já bych poprosil paní radní, jestli by mi pomohla, a jestli by jako nejvyšší zástupce kraje zde vám předala ty certifikáty. Vy jste říkal, že byste rádi, aby zase byl Ámos nebo Ámoska od vás kraje. Mě by zajímalo, já jsem vám to říkal, jak vy to děláte? Že máte takových dobrých, skvělých učitelů u vás, že vždycky v Moravskoslezský kraj jich má víc než jinde. Víte, oni vědí, ti kantoři, že my máme rádi na kraji, i na obci, že je mají rádi a tak dál se vracejí. Takhle, každé to mluvte svými kolegy z jiných krajů, konečně jim to. No, ono to není tak jednoduché, to se nedá naordinovat, to musí vycítit každý, že to tak je. Tak vážená paní radní, dovolte mi, abych vám představil nejoblíbenější učitelku základní školy Komenského Kravařík, paní Jaromíru Hubovou. Já bych to pojďte představit. Já také blahopřeji. Musím, že si dostanete to vůči partneru také nějaké dárečky, takže tak nás to vyšlo i od Domu dětí a mládeže. Teď vám představím nejoblíbenější učitelku základní školy Výhledy Ostrava Hošťálkovice, paní Januši Čichoňovou. Už po třetí navrhli žáci základní školy Ostrčilova v Moravské Ostravě paní Martinu Čiklovou. Já se to nesmírně rádi. Josef Bola, také nejoblíbenější učitelkou
základní školy Slezská Třinec je paní Zuzana Hučíková. Nejoblíbenější učitelkou základní školy Náměstí Svobody Šternberg je paní Bronislava Pechánková. Základní škola Vostrčilova v Ostravě nominovala tyto dvě paní učitelky a i paní Kateřina Setková, myslím, že není poprvé. Nejoblíbenější učitelkou matičního gymnázia, která Šmerala v Ostravě, je paní Romana Votová. Tady děkuji zástupce. Že vy všichni jste vyhráli ve svých školách, takže v podstatě, když jste se měli jen tak si odpočinout a to svoje vítězství prodat. Porota se měla pracovat tvrdě, protože musela rozhodnout, koho z vás pozve do semifinále. My jsme původně měli plán, že pouze tři postoupí do semifinále, tak vyšlo z těch jednotlivých regionálních kol. Nakonec porota vždycky udělá čáru přes rozpočet, udělala asi tentokrát a udělala čtyři postupující do semifinále. Paní Romanu Krukovou. Paní profesorko, tak jako slyšela jste, jo, postupujete do dalšího kola, takže doufáme, že jste dostatečně nadšená. Je jo, dobře, přejeme brzké uzdravení, jo? Děkuju. Mějte se, nashledanou. Porota se rozhodla pozvat do semifinále paní Bronislavu Pechánku. Porota se rozhodla pozvat do semifinále pana Josefa Golota. A porota se rozhodla pozvat do semifinále paní Martinu Čiklovou. To je oficiální konec regionálního kola ve Vratimově v roce 2010. Já myslím, ale že se nemusíme hned toho sprchnout. Teď máte šanci vrhnout se na porotce a vyřídit si to s nimi. I s tebou. S tebou samozřejmě. Ale máte tu jiné šanci vrhnout se tady na paní starostku a i s nimi si popovídat o tom, co vás trápí, co vás slyší. Já vám děkuji, bylo to tady strašně hezké, těším se třeba zase za rok. A viděnou.